vítám vás u videa od Tištěný holky. Právě jsme s kámoškou žopili. Tady alkohol. Dej mi ho. Jo, jasně. Hej! Furt tam něco je, ale kámoška už to nebude, protože je vážně alkoholka. A teď pojďte za mnou, teď vám něco ukážu. No a já ti ukážu svůj prdel. Tady je tma. Tady Rozsviť. a tady sasele a chusije. Jak to vidíte? A poté dál. Tady jsem Miama. Víte, vůbec. Tady tam je Hello Kitty. A tady máme umyvadlo. Kvůli Adéle zamaštění. Přesně tak. Jo, a tady máme Dej mi to. úplně pidi zrcátko. A úplně Tak to bylo pidi, dneska půjdem vše. spát. Nezapomeňte dát like, odběr a čau!